Vítám vás u dalšího výkladu, milé pány, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Budete řešit nějakou krizi, nějaké velké těžkosti, problémy. Taky budete mít tady nějakého spojence, může to být přítel, někdo, kdo se vyzná u určitých daných vašich problémech a vaší situaci. Někdo, kdo by si myslíte, že by vám dal tak cenný rady, že byste to dokázali vyřešit, protože vy sami absolutně nevíte se v úzkých a nevíte, jak to máte řešit. Můžete se ale radit i s nějakým právníkem, až i právnická pomoc by tady mohla jakoby vzniknout, že se můžete radit o nějakých věcech, jak postupovat s nějakým právníkem. Ale ta osoba jakoby nebude chtít být do toho tolik zatahována, ona vám bude říkat, že máte tomu dát volný čas a nechat věci volně plynout a netlačit na pilu, že vám v tom nedokáže jaksi ani pomoct, byť by chtěl. Tak je to o tom, že není správný čas jakoby načasování, že ještě je na tom tolik práce na těch daných problematikách ve vašem životě, že na tom musíte ještě daleko víc zapracovat, aby jste se dobrali nějakého řešení a že to může i potrvat díl, než si vy vůbec přejete, taky vám tam přichází ještě pomoc od ještě z jiné strany, úplně odjinuť. Že vám vlastně budou chtít pomoci jakoby více lidí, dva lidi, tady vidím do toho, že vám chtějí pomoci. Ta druhá osoba vám bude jakoby vám dávat odvahu, naději, bude vás držet zase slovně, podporovat vás, když vám nebude dobře, tak vám zavolá, bude vás prostě nějakým způsobem více jakoby držet. Tu osobu to bude stát hodně jakoby úsilí, aby s váma dokázala vůbec jakoby nějaké jakoby i komunikovat, ale bude vás hodně držet. No, tak já vám budu přát, aby se to vyřešilo co nejrychlejc. Aby tohle ta situace pro vás dopadla dobře. A hodně síly, hodně štěstí a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.